textu ke kázání s Filipským. Bude to Filipským, kapitola 1, od 21. verše do konce kapitoly. Život, to je pro mne Kristus a smrt je pro mne zisk. Mám-li žít v tomto těle, získám tím možnost další práce. Nevím tedy, co bych vyvolil, táhne mne to na obě strany. Toužím odejít a být s Kristem, což je jistě mnohem lepší, ale zůstat v tomto těle je zase potřebnější pro vás. Proto pevně spoléhám, že zůstanu a budu se všemi vámi k vašemu prospěchu a k radosti vaší víry, abyste se mohli mnou ještě více chlubit v Kristu Ježíši, když k vám opět přijdu. Jenom veďte život hodný Kristova evangelia, abych viděl, až přijdu, nebo nepřijdu-li, abych slyšel, že zakotvení v jednom duchu vedete jednou myslí zápas ve víře v evangelium a v ničem se nestrachujete protivníků. Jim je to předzvěst zahynutí, vám však spasení, a to od Boha. Neboť vám je z milosti dáno netoliko v Krista věřit, ale pro něho i trpět. Vedete týž zápas, jaký jste u mne viděli a o jakém nyní slyšíte. Moc děkuju, Soňo, za čtení. Pane Bože, děkujem za toto slovo, za to, že je tu pro naše srdce, pro naše duše, a prosíme, abys nám pomohl mu rozumět a milovat tě a sloužit tě lépe a více. Amen. Každý z nás řeší občas nějaká dilemata. Třeba pojedeme příští víkend na chatu, anebo zůstaneme v Praze. Mám vzít tu novou nabídku práce, anebo mám zůstat tam, kde jsem. Mám si dát holandský řízek nebo svíčkovou. Autor dopisu, jehož úryvek jsme přečetli, má jiné dilema. Zemřít nebo žít. On se ale neptá skočit nebo neskočit nad pražskými nuslemi. Naprosto odhodlaně nechává svoji smrt v rukou Božích. To, co řeší, je, na co se více těšit. Co si více přát. Připomeňme si jeho situaci. Takhle nějak vypadá vězení ve městě Filipi, pokud nám to naskočí. Pavel tam byl uvězněn krátce poté, co přišel do tohoto města s křesťanskou zvěstí, s evangeliem. Přesto se další lidé chtěli stát křesťany. Teď ale apoštol Pavel píše těmto křesťanům z jiného vězení. V Římě, tentokrát je to s plnou penzí, o 3 hvězdičky vejš, na císařském dvoře, nicméně stále čelí stejnému nebezpečí, popravě. Na co se má více těšit? Na smrt nebo na život? Tak jaké jsou výhody těch možností? Život je potřebnější pro vás. Život je zisk další práce. Není to práce, podzimní práce na chatě, je to radostné zvěstování evangelia. A třetí výhoda, život je pro mě Kristus. A co výhody smrti? Smrt je pro mě zisk. Smrt je mnohem lepší. Smrt je pro mě být s Kristem. Takže když to shrneme, tak Pavel říká, život je Kristus a zisk. Smrt je zisk a Kristus. A tak se nedivíme, že apoštol poprvé ve svém četném psaní
píše, nevím. Apoštol neví. Obě varianty jsou stejně dobré. Na oba scénáře se těší. Nemá, co by ztratil. Pavel žije vyhraný zápas. Každý z nás vedeme v životě nějaký zápas. A jaké je skóre? Někdy to jde dobře, ale skóre se může změnit z minuty na minutu. Kdo vyhraje? Co to znamená žít vyhraný zápas? A vidíme tu tři věci. Za prvé to znamená toužit po Kristu. Verš 23. Toužím odejít a být s Kristem. A 21. Život je pro mě Kristus. Po čem toužíš ty? To je otázka, která nemá šanci na odpověď, pokud ti nedáme prostor. A pokud si nezodpovíme sami, tak nám ji za nás zodpoví někdo jiný. Darujme této otázce půl minutky teď a začněme přemýšlet, po čem skutečně toužím. Dokud žijeme v tomto světě a v tomto těle, bude náš život sloučeninou různých tužeb. Špatných, dobrých a ještě lepších tužeb. A v té polévce plavou touhy potom dát, ale také touhy vlastnit. Touhy sloužit, ale také touhy oslnit. Touhy po bezpečí, ale také touhy ovládnout. Touhy po harmonii, ale taky touhy vyhrát slovní bitvu. Žít vyhraný zápas znamená toužit především po Kristu. Ale jak si tu touhu po Kristu naordinovat? Neexistuje na to žádná zázračná pilulka. Nelze ji zdědit, touhu po Kristu nelze naučit, nelze ji koupit. Nepomůže nám tady ani umělá inteligence. Touha po Kristu vychází pouze a jenom z pochopení a uvěření v evangelium. A to je druhý bod. Žít vyhraný zápas znamená věřit Kristu. Verš 29. Je vám dáno, abyste v něj věřili. A pak Pavel mluví o radosti z víry a o kousek 27. Vedete zápas ve víře v evangelium. Co to je to evangelium? O co v něm jde? Tak evangelium znamená dobrá zpráva. A když do nějakého města v Římské říši prvního století přišlo evangelium, dobrá zpráva, znělo to třeba takto. Toto je evangelium o vyhrané bitvě na západě říše. Nebo přinášíme evangelium o tom, že se císaři narodil syn. Ale nejlepší dobrá zpráva je ta, která přichází v kontextu špatné zprávy. Převčíře mi vyprávěl kamarád, jak se s jiným kamarádem, jak zůstali uprostřed stepy někde kdesi v Keni, když v důsledku příliš rychlé jízdy v náročném terénu jim upadlo kolo. Čekala je noc se lvy. Jaká to byla ale dobrá zpráva, když při setmění v dálce viděli světla reflektorů, auta, které je přijelo vysvobodit.
Dobrá zpráva, kterou má Pavel na mysli, je v kontextu prekérní situace. Ty a já jsme se do ní dostali vlastní chybou. Jsme často neukázněni ve svých myšlenkách, touhách i činech. A nečelíme prospektu společné večeře selvy. Je to horší. Ale jaká je to dobrá zpráva ve verši 28? Spasení neboli záchrana je od Boha. V dálce vidíme světla reflektorů a už se nemůžeme dočkat, že spatříme tvář toho, který nás přijel zachránit. Touha po Kristu, o které je tu řeč, má ještě další odstín. Na prvním nástupišti hlavního nádraží v Praze je sousoší Sira Nicholase Wintona s dětmi. Když po více než 50 letech vyšlo najevo, že zachránil 669 československých židovských dětí před jistou smrtí, dětem bylo už kolem 70 let. Chtěli udělat jedinou věc. Setkat se se svým zachráncem. Obejmout ho. A slzy tekly na obou stranách. Ale i tahle ilustrace je nedokonalá. Kristus je zachráncem, který sám sebe obětoval. Na kříži zakusil smrt, abychom my nezahynuli, ale žili. A moje a tvoje touha po Kristu je přímo úměrná pochopení a uvěření, co Kristus pro tebe a pro mě udělal. A poslouchejte, s kým máme tu čest. Kdo je ten hrdina, co nás vytáhl z brandy? Je to o kousek dál v tom samém dopise. Způsobem bytí byl roven Bohu a přece na své rovnosti nelpěl. Nýbrž sám sebe zmařil, vzal na sebe způsob služebníka, stal se jedním z lidí. A v podobě člověka se ponížil v poslušnosti, podstoupil i smrt. A to smrt na kříži. A to je, proč tady můžeme mluvit o vyhraném zápase. Víme, jaké bude na konci skóre a jsme na vítězné straně. Pokud jsi pochopil, že tě Kristus smířil s Bohem a věříš mu jako svému zachránci, tak seš na vítězné straně. Nemusíš se bát jakéhokoliv protivníka, ať je jim kdokoliv. Nemusíš se bát nepříznivých okolností. Nemusíš se bát ani utrpení. A to je poslední bod. Žít vyhraný zápas znamená trpět pro Krista. A to je moment, kdy mnoho lidí bere do ruky dálkový ovladač a přepíná na jiný program. Pokud máte to nutkání také, tak věřte, že jsme v tom společně. Koncept dobrovolného utrpení je v dnešní západní společnosti odpudivý. Stejně odpudivý jako zmínka o Kristově kříži. Transhumanismus je mezinárodní hnutí, které podporuje použití technologií k vylepšení lidských vlastností, fyzických i duševních. Jeden z představitelů tohoto proudu, David Pearce, tak řekl, že během následujícího tisíce let biologické důvody pro bolest a utrpení budou eliminovány. A nový člověk bude mít biologicky nastaven neustále pocit štěstí. Ve Spojených arabských emirátech mají už dnes ministerstvo štěstí. The Ministry of State for Happiness and Well-being. Ale jak to tady čteme v písmu? Bylo vám dáno pro Krista i trpět.
Utrpení pro Krista je darem. A žít vyhraný zápas znamená přijmout tento dar. Stejně jako jsme přijali dar víry. Minulý měsíc jsem se na jedné zahraniční křesťanské konferenci setkal s jednou mladou ženou, říkejme jí třeba Fatima, z jedné severoafrické země. A sdílela tam svůj příběh. A začala slovy: moc se omlouvám, že mluvím potichu. 7 let jsem téměř nemluvila. Byla jsem zavřená ve sklepě. Moje rodina mě tam zavřela poté, co jsem se stala křesťankou. Když jsem s ní pak mluvil osobně, tak její tvář zářila štěstím a nepřestávala mluvit o tom, jak Kristus byl celou dobu blízko. Život pro ní byl Kristus. Jako křesťané nejsme vybízeni písmem k tomu, abychom si objednali utrpení nebo mu šli úmyslně naproti. I když lidé, jako někteří církevní otcové, se netajili svojí touhou zemřít jako mučedníci. Ale jsme vybízeni k tomu, verš 27, abychom vedli život hodný Kristova evangelia. A v různých obdobích života jsou různá utrpení, různé intenzity. Někdy jich třeba ani moc není. Ale trpět pro Krista je darem. V případě křesťanů ve Filipech to bylo čelit protivníkům. A poznávali, jaké to bylo pro Krista, když on čelil protivníkům. Když se snažíte třeba vyrovnat s křivdou, tak poznáváte pěšinku, kterou šel Kristus. Když snižujete svůj životní úroveň ve prospěch druhého, poznáváte Krista, který se stal chudým, abyste se vy stali bohatými. Když se vyrovnáváte se ztrátou blízkého, jdete po stopách Krista, který trpěl odloučení od svého milujícího otce. Když procházíte nedorozuměním od lidí, na kterých vám záleží, je to pěšinka, kterou šel Kristus. Nedostatek spánku, vyčerpání ve službě lidem pomáhá poznat Krista. Když po celodenní službě lidem vedl učedníky na pusté místo, aby si odpočinuli, a ejhle, čekalo tam dalších 5000 lidí a bylo po odpočinku. Nebo když vás třeba někdo cituje bez kontextu, o tom by mohl Ježíš Kristus vyprávět. Trpět pro Krista je darem, protože nám pomáhá poznávat Krista, našeho zachránce, velmi osobně. A těšíme se na obětí s ním. Protože všechno utrpení, které Kristus zakusil, vzal z lásky k nám. Tak abychom to shrnuli. Žít vyhraný zápas znamená toužit po Kristu víc než po čemkoliv nebo komkoliv jiném. Znamená to věřit Kristu, uchopit vírou evangelium, které promyslíme a pochopíme. Nechat se smířit s Bohem. A žít vyhraný zápas znamená trpět pro Krista. Ochutnat jeho lásku ke mně skrze situace, které on pro mě zakusil. A v tomto zápasu nejsme sami. Stejný zápas vedou křesťané po celém světě ve všech dobách.
Je to ten samý zápas, říká apoštol, jaký jste u mě viděli a o jakém nyní slyšíte. A jak žijeme ten náš vyhraný zápas, když stáváme do dalšího náročného dne, anebo se ocitáme v radostném období, tak na pozadí Duch Svatý nám připomíná, že je to On, náš král, Kristus, který po nás touží. Je to On, kdo se na nás z celého srdce těší. Nemůže se dočkat, až tě obejme. Je to On, který měl možnost odejít, ale zůstal, protože to bylo potřebnější pro nás. Zůstal, obětoval se, zachránil nás. Vyhrál za nás zápas. Budeme si to i za pár okamžiků připomínat skrze všechny smysly, skrze svatou večeři Páně, kterou nás provede bratr Pavel Hošek. Jak nám Pán Ježíš Kristus ustanovil. On ti pomůže vyhrát tvůj zápas. Pojďme společně zpívat. Bůh za mě zápas dokončí.